tak už je tady máme všechny. Full pack je 22. 2024 čtyřleté výročí, když jsme začali bulb sharing. Máme tady vité day only. Day only je 12W žárovka. Vidíte ten obrovský chladič, protože jestli chcete odvést 12W zdrojů tepla, kde je vyloženě 50% teplo, tak to musíte odvést takovým velkým hliníkovým chladičem, ne takovýmhle plastovým. Máme tady klasickou naší DEN, day, evening, night, která se používá přes den, večer i noc. Máme tady EEN, kterou jsme uvedli asi před půl rokem, která měla, nebo má 2000 Kelvina ten druhý krok a je to medová nádherná barva. A teď novinka od včerejška. ENN, evening, night, night. No a potom tady máme orange only, to jsou vlastně rozbité DIN, IIN nebo teď nově, když se budou rozbíjet, tak my je vezmeme, opravíme, zamkneme na první krok, jenom dva vaty, dáme na to ten recyklační trouhelníček a vrátíme je zpátky do běhu, protože musíme už začít dělat cirkulární ekonomiku. To znamená, když se něco rozbije, tak to musíme opravit. Protože my vyté vyrábíme tady v Čechách, v Kolíně, byla vyvinutá v Čechách, byla odzkoušená v Troji, v EZU a my chceme, aby se vraceli zpátky. My nechceme vytvářet odpad, my chceme, aby každá z nich se dá opravit, protože ty součástky všechny tady máme. No a teď k IIN spektru. Oranžová, tak jak ji znáte. Bezmodré a bez zelené. Jenom žlutá, oranžová a červená. Na noc úplně skvělá. A teď přichází ta nová. Žlutý, nádherný, skoro bych řekl oranžový, ale když my říkáme oranžová, to je první, tak týhle, téhle nemůžeme říkat také oranžová. Ale spektrálně je to nádherné spektrum. Je úplně jiné, než známe. To, co bylo na trhu dřív, a říkalo se tomu PC Amber, tak PC Amber byl jenom takový jako Gaussova křivka, vyzařovalo to trochu modré. Je to tohleto. Tuhle tu modrou kritizujeme, tady tu malinkou. Teď jsme zničili 3000 brýlí, jenom protože to propouštělo asi tolik modré. A my bychom nikdy na trh nedali a nedoporučovali bychom něco takového, kde je trochu modré a zelená. Takže na noc, na noc, proto se to jmenuje INN, jako Evening Night Night, Protože ta klasická noc, těsně před spaním 30 až 45 minut, je orange, ta první. Ale na to, když chcete být ještě v obývacím pokoji nebo ještě u jídelního stolu, nebo ještě něco dělat, tak na to je právě PC Amber 1800 Kelvina, ale s takovým spektrem, kdy jsme tam přidali ještě tu fotobiomodulační červenou já o ní natočím jednou celé video, ale ta je tam proto, aby jsme balancovali tu energii, aby to vypadalo jako oheň. Takže tohle má parametry 1800 kelvina, ale pozor, CRI to má 95. Proč je to tak důležité? Protože běžné PC Ambry měly CRI 50. A když někdo řekne 95 a 50 je rozdíl 45%, to tak není, to je index chyby. Takže 95 je index chyby 5, 50 CRI je index chyby 50. Takže rozdíl mezi 50 a 5 je desetinásobek. Desetinásobek a proto je to vidět také dobře tady v tom grafu. Když to přepnu, tak to vypadá takto plně a nebo takhle. Takže tak nebo tak uvidíte barvy. Takže nová naše INN, jsme ji zabalili prvních 50 kusů, jsme je zabalili do full packu a máme jich pouze 50.